Dobre. První, vole, game C23Z. Vidíme, co to bude. O, pičo, Hamada, vole. Já si dám Glga. Hej, nevím, no, tady asi s EMP, vole, s elektromagnetickýma pulzama moc neuspěju. Zkusím jungle asi, no. Asi jo. I když záleží, kde se narodíme, no. A to bude začátek asi, že? To bylo, no. No, jo, no. Tak jo, tak dám. A počkáte, já si můžu koupit něco na... Dobrý, EMP si dáme potom. Já jdu... Junk. Jít spodem, spodem, doprava. Jdu za vama. O, já jsem zase nahoře! Hej, tady stejně nikdo nebude, tyjo. Víš jak, to je začátek. Tak. Dvě letadla, vole, jej, a. A ne. Tři letadla, ne, dvě. Dvě letadla, vole, jdou po našem bombardéru. Chudák, vole. Už padá. No, dobré. A je, počkej, já si to vezmu a já to vyjedu. Musíš tady tak, tady tak, tady tak, tady tak. Jak v autoškole? Jo, dobrý. Já už jedu. A jestli tam má nějaký pronet, jo. Já už jsem skoro za tebou, já už jsem za vama, hoši. CZ23, jo. Dobré. Au, někdo po mně jde sniperkou. No, zdečka, vole, tam je tank. Na něho mrdám. A, ah, tam je vzadu. Hej, je tam víc. Kde? A vy jste oba dva mrtví, hoši? To musíte říct? Au. No, do píče. Zezadu mě sejmul. Obešel to asaut, vole, kokot. Tak první akce C23Z, vole, vyšla mní več. Tam je typek. Času too much expose. O, dobře ty. Hej, to ceč. A, kde? Oh, fuck. To bylo letadlo, ty vole. Hej. Full service, mate. Don't worry. A, nahoře je typek. Pičo to měl dostat, vole. Hej, don't worry, jdu pro tebe, vole. Machis, jdu pro tebe. Hej, kontroluj, jsou tam, nejsou. A, tak dobré. OK. Jdem po nich, vole.
Asi nikto tady. Au, au, asi tady nikto je. Ej, vydrž, vydrž, hochu. Zachráním tě. Bum. Ej. Dívej. To je nádherný. To je nádherný. Jej. Ej, museli jsme počkat, víš jak. A teďka můžem zautočit. Au. Já jsem mrtvej, vole. To bylo jak z Dallasu, ty vole, když Bobby umřel, vole. Já se teďka zdejknu, ale... Hej, já jsem dal taky jednomu, tyjo, do noh, ale nezapočítalo se, no. Bohužel. Nevím, jaký mám ping, tyjo. Mám 21 ping. To je v pohodě. Hej, Pronet, Pronet má tank, tyjo. Já jdu za Pronetem. Uvidíme, co je v něm. Hej, označ Ačko, tyjo. Jsme na Ačku. S tankem jsme na Ačku. Jo, jo, Pronet si to všimnul. Jo, jo. Berem Ačko tankem. Ach, ty vole, Pronet, vole, mi dává těžké časy. Kde? Hej, Pronet, jeď, vole, prostě někam, kam... Čo, kde jste vy, vole? Na Dčku. No, já jsem na Ačku, ty kokos. Ale mám tank. Au, ty pičo, tak to bolelo. Odkaď, vole. Já už taky do hajzlu. Hej, bacha, před náma je tank někde na horizontu. On sejmul mě, když jsem tam byl. Jo, je směrem nalevo, tam někde. On možná je v hajzlu už. Zalezl, víš, jak za horizont. Hej, ta mapa je, vole, v pohodě. Akorát my se pořád tetelíme tady. Hej, jo, jo, no. Ty pičo, skoro, vole. Hej, já jsem medic, já nemůžu. O, jo, vidím ho. Tam je, no. Já zkusím oběhnout, dám mu trošku smoku. A jela, bacha, na tom horizontu jsou dva, tam jsou někde. OK, to je hlavní, vole. Co to tady, kurva? Kde? Jo. Pičo, zmrdé, vole! Jo, je mrtvej, dobrý. Pohodě, máš lékárničku, kámo. Ještě jednu, vole, další. Jo, máš, vole. Jsem za tebou, vole, tak vím, ne, vole. Dobrý, jdem do nich, vole. Ej, tady další, vole. Oh, šiši, I can believe, I can fly. Hej, kámo. Ty jsi, vole, vyletěl úplně nádherně, vole. Pojď. Au. O, tam jich je mrda. Na Dčko, hej, máme bombu? Ne, máme 8000, to piče. No nic, vole, smokuju. Jdem na Dčko. Hej, oni jsou všude hlavně. Pronet, pojď, hej, já ho beru. Oh. Ježišmarja, on se znovu proletěl. OK. Jste safe.
Dobre, dobre. Kde? Tam. Jo, mám ho, a hej, nalevo od něho je další. Jo, mám ho, okej. Okay. Není nic, oni jsou mrtví, protože jsem jich střílel. Jungle carbine. Jo, jo. Kde je dole, vole? Co, tady? Šup, šup, šup. Jo, tam je typek. Aaaa, sundal Lee Enfielda, má Lee Enfielda a dal mi hlavu, vole kokot. Ale můžete mě zachránit. Machis, dobré, super. Kde seš, Biňo? Daleko. Čekaj, kde seš, jo, už tě vidím. Jo, du. Ne, to už nedám, kámo. Uvidíš to na videu, tě. Fakt to nedám. O, tady jsou, vole, zmrdi. Aha, další hlava, vole, Gabherem teďka, tě. Ej, tam jsou snajpři. Dva snajpři. Ej, Machizo, oh! Ej, můžeš, čverečkem. Nebo ono se to nedá nastavit. Ale tam dole. Tady jsou dva snajpři. Jeden má Lee Enfield a druhý má GVHR 43. Takže jedna rana, čau. Já bych šel po nich, ty vole. Normálně se pomstit. Vystav. Hej, Proned je, vole, na kokot, protože on si jde sám. Ne, Proned je, vole, už na F-ku, vole. No a už se na nás vysral, bo. Kolik já mám? 2-3! Hej! Bombardér! Nasarem bombardér! Jo, jdeme na dečku. Nikdy. Hej, běž do prdele, vole, já to taky mi taky skóre, tyjo. Kde? Jo, vidím, no. Hej, ale co já mám z tanku? Jo, já potřebuji nějaký typky. A teď třeba letadlo nasrat. Ne, nebudem srat letadla, to nemá cenu. A tady, bacha, bombardér nad náma, bombardér. Hází bomby! A vedle, debil. Jo, ne. A máme tady nějak ty dvě přátelé na duše. Ačkej. To čo je, kurva? To je tank, vole. Jo, to je tank. Dej ho. Piču, dívej se, kolik jich tam je, vole! To jsou všichni, vole, já nevím, snajpři a medici. O, letadlo nad náma. Dobré. Dobrý, tank to, vole, nedal. Tohle je snajperský místo, vole, na tom, vole. Pro Němce, ty. My jsme Němci? Aha. Jsem se ještě nevšiml do teďka, aha, jo, no. Ne, my jsme Angláni, piču. O, červení jsou Němci, bo. Hej, dívej, udělám bordel. A tam je, dobej, někde zmrdeček nahoře. A ze zadu, možná. Na mostě možná. Kde, označ. Jo, vidím. Jo, dávám mu suppression. Kde je tam? Nevím, on už bude někde tady, tyjo. Zkus tam vystřelit. Hej, vystřel sem, ať sem nemůžou. Semka, zniž ten most. Ten dřevěnej most, zniž ho. Oni nebudou moc, oni budou muset jít ze spodu. Tady, toto. Ne, toto, kámo. Ne? Jo, už je zničený. V pohodě.
Tady máme. Yamata, Yamata, ahoj. Yamata, ahoj. Ne, taxi. Hej, oni ho zabere? Uh-oh, to bolelo, ty pičo, to bylo letadlo. Hej, držím. Já se jdu podívat ven. Mě to nebaví v tanku. Hej, dívej, tady mám, vole. Hej, kamo! Hej, to není tvůj tank! To není tvůj tank! Hej, tam je nějaký kreten, vole, v tým. Au, pičo, dostal jsem dobře rozjebáno, tě. Hm? Hej, to úplně všechno rozrušilo, tě. Já už jsem taky mrtvej, ty vole. Vůbec nevím jak. Někdo mě... Hej, zachráníš mě? Ne. Hm. A já jdu za tebou, kamo. A to bude naposledy co do tanku, protože... Hej, Zbíňo, musíš jít někam, vole, nemůžu střílet, vole. O, tady je zmrt, tady je zmrt. Jo, mám ho. O, oh, někdo po nás je zase, do piči, vole. To bylo letadlo, co spadlo. A, ah, tam je, tady nahoře někde, tady. Jo, vidím ho. Jsou tam dva, vole, nebo tři. A ještě tam je jeden, na tuty, já jsem ho viděl označenýho. Jo, teďka tam běží. Jo, mám ho. Dobrý, v pohodě, jsme, ale, hej, ale dva tady jsou, dva nebo tři tady jsou pořád někde, tak bacha, vole, dívej se okolo sebe. Jo, tady jeden, tady jsou dva, počkej, zůstaň, otoč se víc doprava, tady je. Jo, mám ho, další běží, vole, směrem doprava, teďka bude venku. Jo, mám ho, v pohodě, pičo, vole, farmím, kebo. Ježišmarja, to nedali kluci, vole. Ale jsme spotet a před náma je něco. O, mám další level, 86. Hej, ještě 14 a mám první psí známku. Hej, nahoře jsou, na Dčku. Potrapím toho asalta. Já dávám mu, já jsem ho dostal, já to mám na hrady. Hej, ale už nevidím. A oh, ty kokos, tady někde vedle. Hej, střílí po nás to z FK, z toho vole. Já mu dávám suppression, ale tam je to dělo, vole, na Fku. Ale viděl jsem, jak tu po nás střílí, ne, ježíš. Bacha, vole, tady je letadlo, ne, to je ten. Ej, je tady sniper někde, jo, tady je. Další je napravo. Čili po nás. Hej, je tady dost, Zbíňo. Jednoho mám. Tady. Bacha, další běží. Zleva. Mám ho, dobrý, v pohodě. Otoč se doprava. V klidu. Jo, přežili jsme to. Do pohody. Ej, kde jsi? Tady je, před náma je týpek jeden, já jsem ho viděl z tanku. Jo, vidím ho. Ah, hlava! Ej, tak to vám musím pustit na videu, co jsem teďka udělal? Dobrý, jsem v tanku. Kde? Jo, někoho jsem trefil, tady. Dobrý, okej. Okay. Ej, tam je sniper. Daleko na... Jo, pičo! Dal jsem mu...
Nahoře na hradbách. Oni tam běhají jako koti, vole. Ší to tam, Zbiňo. Kurva, ší to tam. Peru. Jo, jo, viděl jsem, vole. Jo, tady běží nějaký Niman. Dva tam běží. Tak. Hej, před náma jeden. Assault tady, assault. Tady vystřel, on je blízko. Bacha, tank je před náma, tady je tank. Já jdu ven, zkusím toho assaulta. A tady mám, I can believe, I can fly. Zase to nebouchlo, super. A, sniper, jasně no. Pičo, jedničkový sniper, mě sejmul, vole. To je špatný, jo. Jedničkový sniper, aby mě sniper. A já bych potřeboval zachránit. Hej, ale bacha na snipery, napřed se rozhlídni. Tak nic, no. Udělal nebo. Dobre, super. Šijou po nás, vole, bacha. Já dělám uhybný manévry. Jo, dobrý, já jdu za tebou, počkej. Já už jsem tam. A jdu po nás. Ne, já jdu ven. Já jdu do kouře. Tak tady tohle z toho. No, pičo, já jsem mrtvej. A já jsem byl úplně, vole, jak, vole, já nevím, jak kdybych byl na střelnici, víš, jak děcka, vole, střílí diabolkama, vole, tak já jsem byl. Někdo mi to dal asi ZH-čkem, nebo já nevím, co tam bylo. No já, vole, asi na tank seru už, ty vole. No, už není, já jsem to viděl. Tak jo, tak naposled. Ty kokos! Jsem to viděl. Zrovna jsem se na tebe naloudoval, ne? A ty se tak rozjebeš. Tam je mrt. Tam je, vole, jde dolů. Jo, tam je sniper. Hej, otoč se, trošku doleva. Tam je sniper. Sniper a ještě jeden. Já vím, no. A jo. Oh, for fuck's sake. Ty pičo, odkaď, vole. Opravy. Dobré. Au. Já nic nevidím, vole. Já jdu ven. Nahoře. Jo, vidím ho. Jo, dead. Pojde, jsem zpátky. To byl zmrt, vole, no, ale dal jsem mu dvě rany, ani nepostřehl. Hej, a kde je Machis? Machis, vole. Dělej, pojď zpátky, ne? Hej, bacha, tank, před náma. Já si beru toho zmrda. To Amerika. Hej, obchází nás. Já nemůžu nikoho trefit. Zleva. Au, ty pičo. Já jsem taky dead, vole. Ne, fakt? Už máme tolik bodů? To jo, vole. A já se musím jít vychcat. Počkej, vole, chvilku. Já to chci vidět.
Kolik je do konca? Ještě mám čas. Já si balím cigo a jdu se rychle vystat, protože já už se fakt pochčuju asi. A jak přijdu, tak to půst, vole. Jo, však to je jasný. To se za dvě minuty změní. Tam jsem viděl, až to utáhl, kde. Tady jsou na kou. Aha, tady. Dobré, jsem zpět. Já, ty jsi v letadle zás, vole. A, jedno, dva. Tak já můžu jít za tebou. Ne? Já jsem s pronetem v letadle. Tak já vyskočím. Počkej. To aspoň lidi uvidí na videu, vole, jak se vyskakuje v Battlefieldu. A. Seskakuju na Dčko! Ne, nevyskakuju na Dčko. Ježišmarja, kam letíš? Ne, vole, já jsem... Já, vole... Ne. Tak to jsem totálně pojebal. To vypadá, vole, jak... Jako na EMP, vole. EMP. Bereme EMP. Hej, beru tě, kamo. Počkej, já zachraňuju Machio. Kde seš? Ty jsi živej. U vlajky? Jo, vidím tě, jdu za tebou, vydrž. Au. Jo, už tě mám, kamo. Machy, vole, když já jsem medic, vole, tak to neber. Vidíš to? Potom za to máš tady tohle stot, jo. Jo, no. Hej, oni ti dávají smoke barrier, vole, takže jdou sem. Jo, ježišmarja, tady mám všude mrtvolky, boha jeho. To je práca. Tohle bude dobrý, vole, na videu. Oh, Jesus Christ. No, a kde je máme? Au! Oh, tak to bylo, vole, výstřik, vole. To bylo výstřik, vole. Hej, tam je tank, no, je tam tank. Díky, Machy, vole. Díky. Au, pičo, vole. Do psí prdele, vole, to bylo, vole... To bylo nespravedlivý, ty piče. Hej, pronet jde pro mě asi možná. Je metr ode mě, bo. O, díky pronet. Díky, kamo. Jo. Thanks for that. Dělej, haš to kamkoliv, vole, to je jedno. Na Cčko, nahoru, tam. Ne, tam ne. Jo, už tam vidím nějaký, vole, tam někde, nahoře. A jdou aj odsaď. Prostě to tady někde mrdní, vole, na ten pahorek. Hotovo. OK. Jo. Na já to chci, vidět, vole.
Kde je ta raketa, do piče, kde je ta raketa, kde je ta raketa? A tady je raketa. A už letí, už letí, už letí! Boom! Já jsem to viděl! já jsem vedle tanku. Jo, hned jak jsem umřel, tak je tank. Pičo, mám jen na 7, to je dobrý. Díky, Machy. Kde jsi? O, pičo, nevím, jo. Dobrý, máte tady kouř? A, nemáte kouř, nemám vůbec nic. Hej, bacha, slyším další ve dvojku. A slyším. A jo, tamhle, ona jde na Dčko. Ne, tady je. Jo, na Dčko, no. A už to nestihl, vole. Možná, ne? Hej, dobrý, no. Ale Viktory. První video C23Z. Hej, já to za chvilku ukončím. A jenom to uložím a hned to uploadnu na YouTube, takže se na to můžete večer, až půjdete spát, vole. Ne. Ne, však to je první video, tak já teďka udělám jenom statistics. Hej, to je otázka 3 minut a jsou zpátky. Tak já si půjdu zapálit. OK. A počkej. Enemy vehicle destroyed. B, jsme nejlepší. My nejlepší? Počkej. A já jsem nejlepší z nejlepších. Jo, my jsme, jo, no, best. tak to líp, ne? Nebo, jo, dáme kůj, já si půjdu zapálit. Ježiš. Ty pičo.